Neopakovatelná atmosféra protkaná jahodovými dobrotami. Tak to vypadalo na druhém ročníku jahodového reggae, které se konalo na Kozím plácku. Jahody v koláčích, jahody se smetanou nebo pravé české jahodové knedlíky s cukrem. Tato směsice vůní a chutí nenechala nikoho chladným. A my jsme si taky dali jahody se smetanou a skvělá hudba. Samozřejmě knedlíky. Knedlíky, tak ty jsou nejlepší, že jo? Jahodový klasika se smetanou a cukrem. Potom tady děláme jahody Wimbledon, které jsou vlastně jahody polité takovým crème fraîche nebo takovou smetánkou. Jahody jsem tady samotný a jahody mám moc ráda. Spolek s názvem Sousedé z Kozího plácku se snaží oživit tradici sousedských setkávání v městské části Praha 1. Proto každý měsíc pořádá takováto setkání, kdy je příležitost si popovídat a po sousedsku poklábosit. Vždycky máme nějaké téma a teď máme téma jahodové reggae a potom po prázdninách zase na podzim budeme mít loveckou sezónu. Kdysi to tak fungovalo, že tady byly nějaké akce, ale pak to upadlo v zapomnění a já si myslím, že jako radní pro spolky je mým úkolem vlastně vytipovat taková místa. Tohleto místo má velmi, velmi vysoké genius loci, protože je krásné. A zatímco dospělí si na jahodách pochutnávali, děti se pustili do výtvarného zpracování tohoto oblíbeného ovoce. Kreslil jsem obrázek, tam jsou dvě jahody, maminka jahoda a dítě jahoda. Řady spolků se v městské části Praha 1 rozrůstají. Nedávno přijali dva nové členy. Cílem je připravit co nejpestřejší program pro obyvatele této městské části. Jana Peterková, Televize Praha.